ahoj, dneska som nebyl malej a vozím auto. No, jedu na červenú. Tu. Na. Miňo, A to se mě balmít malý trej. Na. To se mě vozil. La. Na. La, dám si jednou koněvou dudku. Ani byl jsem maličkej, la. Dostal jsem koňovou dudku z policajta, on mi tu zavodil. Na. Uspívám, na. Bambusu je to král. Každý patek večer, na. To je policajt a nebal jsem si ani hlavu, nemal jsem si na. Nedaleko jsem se ani jedenkrát dostala. Brookhaven nemám a nebudu dostat. Brookhaven hlaju od každým. Brookhaven je najlepší pesnička. Brookhaven je najlepší hla. Pôjdem na piknik na sám. Pôjdem na 50, takú rýchlosť dávam si. Lebo tu je autogram a na nikto nabúram. Bambusu je to nás. Bambusov je to nás. No každý patek večer, na. A nebyl jsem Huggy tu. To je Huggy. S puškou ještě. A na. Huggy s puškou. Na ha. Dal si dávku. La, kamion. A nebyl jsem patek. 2, 3, nolka. Jsem si tady. A na. Každý patek večer hlaju takú hlu. Volá se Brookhaven. Bambusu som ja klal. A vozíme na 50 na nejaké. Vozíme my spolu la. Odbočíme. Na. A jedu tady a jedu tam do odpočinku. La. A každý pátek večer natankuju auto na. Nový update Brookhaven sa stalo. A Brookhaven nedá. A autíčko tam dám. A vozím auto naletěla tam. Já jsem král. Bambusu, já jsem král. Vozíme auto na Porsche 50. Pojdu mu prdel nakopat. Ten to mi nedá odbel. Pôjdem prdel nakopat. A nepovedal si mi ani jeden rok. Zpívám do... Zpívám si. Kašleme. Najlepší to byl. Dělko.
ten to má na hlave. Najlepší youtuber v Československu. Protože územní i klipsy bojí, ustančujem do hlavy, nasáhnu si do auta, vím, já jsem blbý jako buchal. A nebyl jsem pátý ani jeden slad. Tento mi nedá odběr a like, pojď mu nakopat síť. Bambusu, já jsem král. Ty labo! Každý nabula. Jungle mama. Dám si tak autočko a dám si také auto. Jedu, vozím. A nejedu do hlavy mu. Připojďte se na mou Brookhaven. Dám si tam stěvko po angličky. Chodí na můj kanál alebo zkumě se napojit protože la Československo jsem nejlepší youtuber v Československu a pesničky mám rád, dávám na 1 minutku. La. Do vodičky jsem naisiadám, sám mám. Územně i klipsy bojej. La. Jsem nabula do víti. La. Dajte mi like a odběr. Pojď vám kupat no. Vozu tak na kulát. A fight 11. Já si se jistý jsem. Já jsem jistý na Junglesovu mamu. Protože je to najlepší kůtek v Československu. Nadávka. Takže tak to bude na můj kanál nadávat, že mám zle. Tento mi nedal like a odbel. Pojdu mu prdel nakopať bambusu. Nedá mi nikto like a odbel. Nedá mi like a odbel. Pojďme prdel nakopať ani se nebude stávat o tom. Protože la hlaju Brookhaven 3krát. A to komentář napište. Dva Thanosa. Dajte mi komentář, odběr a like. Protože územní klipsy bojí. Vozu tady autičku. To tak válku jsem líbá. Nejsou penězi, tak to jsem nemal hovorit. La. Napisem si tu moje jméno. Tak mám jméno. Se jmenuje, pojďte. Vidíte moje jméno. Tak a ještě jsem se jmenoval Tentová.
No, trinul jsem. No, tak 2000. To ne 2000. Tak to je nic. Nebo protože na. To čo je za hlas? To je nevybudoval. Není to skryté město náhodou. Hledám nové aficent. Si. Na. Dávám si nový motorku. Dám si nové kolíska. Bambus. Já jsem král. Protože mám hlavičkou. Každý svatý král. Byl jsem nakopat. Protože nemá hlavu. Blaskové tancujeme. Blaskové netancujeme. Důležité jsou blaskové. Bambusku jsem králu. Nejlepší song jsem já. Každý patek večer tancuju na můj kanál. Juhu! No, tuto pesnička byla uložena pleť. Juli, ľudí a tak. Keď máte da koho? Keď máte da čo? Napríklad, môj mouse doma. No, keď máte v Robloxe taký mouse môj, čo ja vyrobil, dajte koment protože počkajte, na můj kanál si musíte napísat moje video. A nebo se podpořte na můj kanál a uvidíte nové videjko spolu s někým. Chceme se natočit, ale čus a luz, baby.